Tohle je pět úspěšných investorů na cestě do svého doupěte. Dnes večer rozhodnou o tom, do kterého z ambiciozních projektů vloží své peníze a dlouholeté zkušenosti. John Vaňhara se narodil v Československu, ale žije a podniká ve Spojených státech. Jeho nejznámějším projektem je služba usnadňující nákupy v amerických internetových obchodech. O své zkušenosti se dělí na svém blogu a věří, že vždy lze najít způsob, jak s minimálními náklady rozjet úspěšné podnikání. Margareta Křížová je spolumajitelkou společnosti, která se specializuje na právní poradenství a vyhledávání investičních příležitostí. Spolupracuje s velkými korporacemi, ale i s menšími podniky, protože věří, že každý velký biznis byl jednou malý. Ráda se obklopuje hezkými věcmi. Michal Rostok-Poplav je vystudovaný řezník. Dnes je ale spolumajitelem desítky firem, jejichž roční obrat se pohybuje v miliardách. Jeho životní mise je dostat naši republiku firmu po firmě do první podnikatelské ligy. Pro svoji neoblíbenost se udržuje v kondici raději pod dohledem bodyguardů. Petra Rychnovská svoji poradenskou firmu založila ve 23 letech. Dnes patří v Česku její společnost mezi pět nejvýznamnějších. Do Dne D přišla investovat do nových projektů a chce podpořit a motivovat ženy podnikatelky. Michal Hanus začínal před 17 lety s 20 korunou na účtu a nápadem na založení IT firmy, která je dnes špičkou v oboru. Rád investuje do projektů v oblasti internetu a moderních technologií. Jeho dlouhodobým cílem je pomáhat nadějným podnikatelům a jejich projektům. Investoři jsou připraveni ve svém doupěti. Už za chvíli před ně předstoupí další podnikatelé se svými nápady a plány. Kdo z nich dokáže v Den D uspět a získat peníze na rozjezd svého podnikání? Dobrý večer, je tu další Den D a s ním dveře otevřené všem, kteří v hlavě nosí plán, jak svůj nápad proměnit v milionový biznis. Investoři už v doupěti netrpělivě čekají a doufají, že i dnes najdou projekt, do kterého vloží nejen své peníze, ale i zkušenosti a kontakty. Jako první se dnes pokusí přesvědčit Hynek Horák a Vlasta Zapletal, kteří ve své kariéře vsadili na polské zboží. Ještě dobrý den, jmenuji se Hynek Horák a s kolegou Vlasou Zapletalem jsme vám přišli představit náš projekt Made in Poland. V současnosti je naší hlavní aktivitou e-shop, kde po prvních 6 měsících provozu děláme za jednotky tisíc do marketingu zhruba 300 tisícové obraty měsíčně. V rámci spolupráce s polskými projekty také rozjíždíme nový projekt Virtuální truhlář. O kterém vám rádi povíme dále v prezentaci. Jsme také zakládajícím členem Polské exportní asociace, kde nabízíme marketingové a konzultační služby polským subjektům. Za poslední kvartál minulého roku jsme tam měli obrat asi 250 tisíc, ale to není naše hlavní činnost, takže jsme to zatím ani nezavrhnuli do finanční rozvahy. Nicméně i zde vidíme poměrně zajímavé příležitosti. Máme zahraniční, snad i celoevropské ambice. Vlastníme většinu zajímavých lokálních evropských domén Made in Poland. A v dlouhodobějším horizontu bychom chtěli vytvořit celoevropský katalog polských firm Made in Poland EU s vytvořenými prodejními kanály a doprovodnými službami. Požadujeme investici 1,3 milionu korun, nabízíme 10% a připravili jsme pro investora velmi příznivý degresivní způsob splácení investice. Vlasta Zapletal se narodil u hranic a už od malička byl v kontaktu s polštinou, kterou se naučil i sledováním polské televize. 12 let už pomáhá dostávat se polským firmám na český trh a teď by to spolu s Hynkem Horákem chtěl rozjet ve velkém. Co je teda ten biznis? Na čem můžeme s váma vydělat? V současné chvíli je to hlavně teda koncový prodej zákazníkům. A čeho? Zatím největší úspěch má nábytek. Aha. Co se týče opravdu přímo polský výrobce nebo nějaký dodavatel lokální a přímo koncový zákazník. Snažíme se teda trošku dělat velkou obchod,
Nicméně v tom nábytku se nám osvědčilo, že nejlepší jsou koncoví zákazníci. To znamená opravdu jeden kus nábytku, libovolný polský výrobce, konečný zákazník Česko, Slovensko. No. Další věc jsou řekněme, velkoobchodní činnosti, což je třeba teďka zrovna virtuální truhlář, což je dodávka materiálu pro truhláře. Nabízíme velkoobchodně velmi zajímavý ceny plošního materiálu pro truhláře. V téhle chvíli 110 truhlářů z Prahy mi řeklo, že o tohle službu mají zájem. Je dál celá Česká republika na tom, jak se domluvíme? Pánové, jednoduchá otázka, jak se řekne polský velkoobchod, zavináč a faktura. Tohle je tu otázku, než bych čekal, ale dlategoře je ten z Polsky, to znači handel, duže handel, to znači hurtovňa. To znamená, hurtovňa je velkoobchod, závináč je maupa a omlouvám se poslední. Faktura. Faktura. Děkuju. Pánové, problém většiny e-shopů dneska dovážejících zboží nebo pracující zbožím je, že mají nízké marže. Jakou marži máte vy? Kolem 20%. To máte 20% marži na tom zboží, které přivezete? Průměrně, no. Co hodláte dělat s 1,3 miliony? No. Můžeš kreslit? Půjdu. Jo. V podstatě hlavně, co chceme udělat, jsou lidi teďka. Obchoďáci, telefonisti a část reklamy. A kdo s váma je? Kdo s váma ještě je v týmu? My dva společníci. Máme, no, jsme čtyři, no, dva externisti. A ty externisti jsou kdo? Řidič skladní. Jenom? Nic významného. Bolek Haulek. Žádný strlešek nějaký, žádný strategický partner, nic takového. Investorům stále není jasné, proč Hynek s Vlastou tak intenzivně lobují za polský export. Nejsou u našich severních sousedů snad instituce a organizace, které by pomáhaly vývozu polského zboží? A jak se o nich vlastně v Polsku dozvědí? Dohromady celkově jsme oslovili, to budou skoro desítky tisíc, to možná budou. Desítky tisíc firm jste oslovili na polském trhu. Určitě. Jakou formou? No to nevím, i e-mailem, i nějakým způsobem, vlastně, kde jsme se nechávali zviditelnit, i přes jinou společnost, to znamená, možná viděli o nás, to znamená, poslali jste e-mail. Tak. Zareagovalo jich 30. Možná i daleko víc, možná ale se víc, ale nebyly zajímavý pro ten český trh. No. Protože samozřejmě, když přijdete za polskou firmu, řeknete, chtěli byste exportovat? Chtěli. Ano. A máte na to připravený nějaký budget? Nemáme. Takže oslovili jste 10 000 firm, 30 no. Z toho jste vyhodnotili z těch, co se vám ozvali jako zajímavé a jejich výrobky jste dali do toho e-shopu. Velmi zjednodušeně řečeno. A čekáte z těch 30 firm po 9 měsících obrat 1 milion korun? Po obchoďácích, telefonistech a třech projektech, které chceme podporovat, ano. Co je největší exportní nebo takový největší hit, největší exportní artikl Polska? Teď nemyslím do České republiky, jako vůbec. Nábytek. Poláci. Polská práce. Nábytek. Mě tam děsí ty provozní náklady. Já nevěřím tomu, že jste schopní zvyšovat obrat a mít stagnující provozní náklady. To je poznámka číslo jedna. Poznámka číslo dvě, velkoobchod pro investory není. Velkoobchod je pro velkoobchodníky, kteří jsou schopni sami generovat zisky. Pane, když jste sem přišli, tak doména Made in Poland mě přišla docela zajímavá. Čekala jsem, co zatím všechno bude, jak to bude atraktivní a zajímavé pro budoucí investice. Ale to, co jste tady předvedli, odprezentovali, tak je to absolutně neatraktivní, pro mě nezajímavé. Já to ani pořád nedokážu pochopit, uchopit to, co vlastně myslíte, co zatím je. Vůbec mi to po té vaší 15-20 minutové prezentaci je tady dost nejasné. A vy se tváříte tak, jako že no, to víš, co ty mě tady povídáš. Je to hodně, no. Jako, jo, ale já vám tady těžko řeknu znuděnej, 20 minutách. Tak jako, něco. Myslím si, že asi nejvyšší čas, aspoň z mé strany, se rozloučit a říct, že nemám zájem. Tak jo. No, já taky, já se přiznám, že tomu úplně nerozumím. Já pořád nevím, jak bych na tom vydělala. A proč bych měla podporovat polský export. Takže z toho důvodu nemám zájem. Dobře, děkujeme. Víte co, tohle je fantastický biznis pro ty Poláky. Určitě. Kdo by nechtěl exportovat do celého světa, každá česká firma by byla nadšená, kdyby měla obchoďáky po celém světě, kteří by
nabízeli produkt, kteří by dělali reklamu zadarmo, kteří by to dali do e-shopu. Ano. To by chtěl úplně každý. Ale z hlediska ve vaší pozici, já pořád nechápu, v čem je ten biznis, protože tohle by chtěl doopravdy každý. Kdybych našel lidi, jako jste vy, po celém světě, to by byl můj sen. Protože bych mohl doopravdy expandovat kamkoliv na světě a viděl bych, že tam mám lidi, kteří pro mě budou dělat práci zadarmo a pak si něco na tom vydělají navrch. Ale takhle bohužel realita není. Jako fakt ti Poláci mají štěstí ve vás, ale z mého pohledu na tom nemůžete vydělat peníze, takže proto nemám zájem. Krásné slova, děkuji za ně. Já doufám, že to přetlumačíme Polákům a řekneme jim to dál potom. Tři investoři nemají zájem a ani se jim nezdá projekt Made in Poland atraktivní. Michal Rostok, který má k Polsku velkou afinitu, ale stále hledá, jak by se dala energie obou pánů využít. Pane, vy tam prodáváte dětský kočárek s autosedačkou za 6 tisíc? Ano. Kolik na to máte marži? Zhruba těch 20%. Tam je určitě 20%. No. Jedná se o to, jakým způsobem to funguje. Kolik je srovnatelný kočárek na českém trhu, kterou se prodává? Proč to pro boha prodáváte tak levně? Jako 16, jsem ještě hodně slušnej. Není to 16, no. Je to 16 i víc, takže prosím, vysvětlete mi, proč tam pro boha nenarazíte větší marži. E-shopově jsou některé společnosti, snažíme se být vždycky nejlevnější na ten daný. Můžete mi vysvětlit filozofii toho, že prostě místo toho, abyste měli 40% marži a pořád byli na poloviční ceně, máte 20% marži, jak si to být za každou cenu nejlevnější. Mluvím rychle, protože jsem rozčílený mimochodem. A na e-shopu jsou vlastně jiné společnosti, které máme prostě nejnižší cenu. Mně se ten váš koncept nebo myšlenka potenciálně líbí. Moje jediná podmínka je, že chci 60% s někým na půl do momentu, než začnete prodávat zboží, alespoň s 50% marží, protože do té doby jste spolek bastlal a patlal SRO a mě to děsí. Takže nejdřív prostě budu majoritní vlastník a budem pracovat jenom na 50% maržích plus, pak se to zvrátí zpátky. A budu mít já 10% a nějaký kolega dalších 10%. Nabízím vám za to 750 tisíc. To znamená, že se někdo 650 tisíc. Někdo se musí přidat, teda jako někdo. Takže to je na mě. Pánové, tak. Já vám ještě dám pár otázek. Protože mi se ta idea, že najdeme produkty, které budou mít 50% marže a ty převezem, líbí. A takové asi to podnikání podle mě mělo vypadat, když budete teda dělat tu značku Made in Poland. Pánové, kdy se vrátí investorovi ta jeho investice? Půjde. S 50% marží po zítří. Ne, systém je uvedený tak. Chtěli jsme to udělat tak, že po nějaký 3-4 měsíce bychom dávali 100% hrubýho zisku investorovi, potom 60%, teď je otázka, na čem se tady samozřejmě dohodneme. A po splacení investice bychom už přistoupili na ty regulární podíly dohodnutý. Pánové, myslíte si, že je reálný najít na polském trhu produkty, které budou mít 50% marži? Já ti je vyjmenuju. Je jich spousta, určitě. Tak proč je neděláte? Snažíme se dělat jméno. Začali jsme na nábytku, v téhle chvíli na nábytku, říkám, generujeme tyhle peníze, které tady máme. Vozíme zhruba jednou za týden nebo maximálně jednou za 14 dní plnou dodávku, možná i víc zboží českým klientům. Snažíme se si dělat jméno, snažíme se vydělávat nějaké peníze na pokrytí těchhle z těch nákladů. Pánové, pokud vezmu, že chcete 1,3 milionu korun, nabízíte nám za to 10%, tak si myslíte, že ta firma dneska má hodnotu 13 milionů korun. Kdy si myslíte, že ta firma skutečně bude mít hodnotu 13 milionů korun? Do 2 let. Pánové, to si myslím, že nebudete tu hodnotu mít za 2 roky. Máš názor? Ty za 3? Pánové, já si myslím, že byste to měli dotáhnout a přijít do této soutěže příští rok. Pánové, pro to, co jste mi tady řekli a pro ty všechny podmínky, co jsem tady chtěl dát a to, jak nevidím reálně dneska, to, že by se mi ta investice vrátila, proto, pánové, nemám zájem. Děkujeme. Takže, pánové, děkujeme. Dobrý. Prosíme 50% marže, když od nás nemáte peníze. Vždycky je větší radost vydělávat více a pracovat méně. Na shledanou. Nereálný odhad hodnoty firmy Made in Poland vedl k tomu, že Hynek s Vlastou nakonec v Doupěti neuspěli. Nepochopili to.
Nepochopili to. Možná tak. Chtěl bych v té chvíli povědět polským investorům, že systém Made in Poland je dla nich. A jde dál. A můžeme povědět, že jede celý čas i dalej. Děkujeme. Investoři vždy pečlivě zvažují, jestli je prezentovaný projekt vhodný k investici nebo se jedná pouze o příjemnou živnost. Milan Švec se svým kolegou, kteří se specializují na výrobky z pohledového betonu, překvapili investory hned na začátku svými případnými partnerskými podmínkami. Chtěli bychom po vás investici 3 miliony a nabízíme podíl 25% na dobu 3 let. Takže po 3 letech odkoupíte můj podíl zpět? Dáte mě peníze, nebo tak jak jsem, je to myšleno? Tak jsem si to představoval. No. Co kdybychom to otočili a my jsme po 3 letech vykoupili vás? Co já bych dělal? Mě to baví. Oba pánové přišli s unikátním designem zleštěného betonu, ze kterého by vyráběli luxusní kuchyňské desky. Ve Spojených státech je to jako docela dobrý biznis. No. Tam to dělají, takže my jsme si vlastně dělali jsme o tom 2 roky, udělali jsme si vlastní materiál tady na ty betony, zvládli jsme tu technologii a začali jsme to vlastně tak na koleně vyrábět. Investoři jsou zvědaví na speciální dekory a chtějí všechno prozkoumat úplně zblízka. A hodně se jim to líbí. Čím je to ještě jako tak unikátní, nebo proč to teda nemůže vyrábět víc firm v Evropě? Je to technologie, to máme, nebo patent, nebo... Ne, ten materiál je odolný natolik, my máme po 28 dnech máme 100 megapaskalů v tlaku, pevnost tady na tom betonu a máme to vlastně jako plnivo, tam používáme vyhradně křemičitý písky, které jsou hodně tvrdý a jsou odolný proti obrusu. Řekněte nám něco o tom biznisu, který už běží, to znamená už prodáváte, už máte tyhle, už jsou zákazníci, kteří mají tohle v kuchyni nebo v domech. Jo, těch kuchyňských desek jsme, nějaký desítky už jsme udělali. Vy už jste jednali s některými kuchyňskými studii jednali o dodávce? Jednali jsme, my jsme obešli asi 200 kuchyňských studií. Jaký byl výsledek? Líbí se jim to, jenomže my jsme zatím rozdávali jenom vzorky toho betonu a na základě toho si nikdo tu desku nekoupí, protože ta je od 50 do 100 tisíc, to přijde do jedné kuchyně zhruba tato deska. Speciální kuchyňské desky nejsou pro každého, odbyt příliš nejde, ale přesto chce Michal Švec jejich výrobu akcelerovat. Proč jste nešli do banky, nepůjčili si na to v bance? No, to je právě problém. Já mám banku, ale vzhledem k tomu, že od toho roku 2008, já jsem tam měl nějakých 7 úvěrů už udělaných, všechno jsem splácel bez problému. Pane Milane, kolik dlužíte? Teď v současné době asi 1,5 milionu. Hospodářská krize postihla především ty, kteří mají velkou spotřebu materiálu. Firma Milana Švece ale vyrábí i různé interiérové solitéry, přesně podle přání architektů. Kolik třeba stojí takovéhle schody? Takové schody, tyhle, protože byly první, tak jsme je dali za takovou cenu, do které jsme se tak vlezli, a to bylo 350 tisíc. Mm. Ale teď zrovna máme rozjetou ještě zakázku, kde děláme schody vlastně točitý, že taková špona jenom teňoučka, na který jsou lomenice udělané, a ta je za nějakých 550 tisíc. Mm. Vypadá to, že Milan se svými kolegy neví, kterým směrem se vydat. A to investoři nemají rádi. Proč chcete dělat něco na úrovni malovýroby, když viditelně nejlepší jste v těch solitérech? My chceme dělat to i to, jako ty solitéry, ale to je taková věc, kterou bych se rád zabýval potom já těma solitérama. Protože vy byste nejradši nebyl u výroby a dělal dál solitéry. A chcete peníze na to, aby jsme vám financovali něco, u čeho nechcete být. Pane Milane, ano. Já vás mám přečteného. Možná. Vy jste typ člověka, který by měl dělat ty solitéry a neměl by se bát zvednout si ceny za ty solitéry, protože tam je víc biznesu než v těch kuchyňských linkách. Takže moje rada na vás je, dělejte solitéry za dvojnásobnou cenu, vybodněte se na kuchyňské linky, nemám zájem. Já bohužel musím souhlasit s Michalem, mám na to podobný názor, takže taky nemám zájem. Myslím si, že když půjdete cestou přesně těch solitérů a spolupráce s architekty, tak vyděláte mnohem víc peněz, nebudete potřebovat investora a máte krásný produkt. Ta věc je opravdu nádherná, ale myslím si, že to není do kuchyňských studií. Do kuchyňských studií nechodí vaši zákazníci. Dnes ještě uvidíte, že Michal Rostok je skeptický ohledně duševního vlastnictví v Česku. Patenty v Čechách se neprodávají nebo nelicencují, patenty v Čechách se kradou. A že Petra Rychnovská má jasno, jak je třeba pracovat v týmu.
lidi spolu nekomunikují. Využívají různé Skypy a e-maily a pak nepřejdou přes ty 3-4 stoly, aby tomu kolegovi to jednoznačně vysvětlili a tím ztrácí spoustu času. Jestli máte doma děti, pak dobře víte, kdo při nákupech rozhoduje o tom, kterou limonádu je životně důležité a naprosto nezbytné vložit do nákupního košíku. Jaroslav Hejnic by přesně na tom chtěl postavit svůj biznis. Celá věc má ale jeden háček. Jaroslav rozhodně není typický vzorek českého podnikatele. Tady na to jsem přišel tak, že někdy minulý prázdniny jsem si zakázal psát, protože už mi to moc nešlo. Nicméně, jak jsem nepsal, tak vlastně na ten mozek pořád utočily nějaké myšlenky a nějaké prostě blbosti. Tak jsem to začal zapisovat a když už těch věcí bylo asi 20, tak jsem z toho vybral prostě pár kousků a řekl jsem si, že to zkusím někde udat. A proto jsem tu. Nervy jsem zase takový neměl, ale teďka zrovna jsem na táboře jako zdravotník. Takže jsem ještě večer rozdával prášky, ukládal dceru, která je tam se mnou. A ráno jsme museli stávat v 6:30, aby jsme stihli autobus v 7:30 z toho tábora. A našel jsem se to na IDOSu, no ale ten autobus prostě nepřijel, tak jsme tam stáli na zastávce a stopovali. Tak jsme stoupili auto do Mělníka, odtamtud jsme jeli do Prahy. Z Prahy jsem jel sem, ještě jsem předával dceru manželce, která je nemocná. Takže v podstatě teďka bych se šel nejradši létnout. Dobrý večer. Dobrý den. Dobrý den. Dovolte, abych vám představil jeden ze svých 6 projektů, nebo 6 nápadů, který jsem si dneska přinesl sebou. A můžeme rovnou začít. O co jde? Máme zde nápoj a potom, a to je to hlavní, uzávěr. Uzávěr, ze kterého lze sestavit kuličkovou dráhu a zároveň uzávěr, který je mocným marketingovým nástrojem pro samotný prodej tohoto nápoje. Ano. Pojďme k samotným uzávěrům. V prodeji je celkem 5 uzávěrů. Rovinka, 2 zatáčky, kopeček a podstavec. Způsob zapojení je patrný z nákresu. Zde ve 3D modelu. Tady máme pohled ze strany a pohled zhora. Kromě samotných uzávěrů může zákazník získat i určité vychytávky a to v případě, že nasbírá určitý počet čárových kódů a ty potom zašle do firmy. A ti můžou být například skokánek, křižovatka, spirála, anebo samostříl, který vrátí kuličku zpět do vyšších pater dráhy. Já si myslím, že to je všechno a teďka můžeme přijít k business plánu. Tak, máme zde Fandu. Fanda je 10letý chlapec, který je nadšeným sběratelem víček od nápojku. Dále je zde jeho maminka Klára. Maminka Klára chce mít z Fandy premianta a za každý nápoj mu slíbila, nebo za každý jedničku získala, mu slíbila jeden nápoj kůl. Vedle máme tatínka Otmara. Jde na svačinu a co si myslíte, že si koupí k pití? To samé, co děda s Hurtom. Nápoj kůl. Oba mají přeci Fandu tak rádi. Babičku Bětu bohužel do našeho výzkumu už zapojit nemůžeme, nebo do našeho business plánu. Ale naštěstí zde máme tetu Slávku. Teta Slávka vždycky chtěla mít velkou a početnou rodinu, ale bohužel v jednom se tento plán realizuje velmi nestandno, takže Fanda je teďka jediným sluníčkem jeho života a dopřeje mu všechno, co mu na očích vidí. No a nesmíme zapomenout ani na Bohumila. Bohumil to je maminčin bojácný tajný ctitel. Má jí velmi rád, ale stále neví, jak by jí vyznal lásku. Když slyšel, jak povídá o nápoji kůl, o tom, jak to Fanda hrozně rád sbírá, rozhodl se, že nasbírá plnou krabici těch víček. Dobrý den, buďte tak hodný, řekněte nám. Já to chci slyšet do konce. Tak. Čekaj, je to manželský druhý. No, já to chci slyšet do konce, skutečně. No, tam jde akorát o to, že vlastně jako se rozhodl, že nasbírá plnou krabici víček, spoustu vychytávek a přidá mamice Kláře, čímž ji určitě velmi ohromí. A tady tím se bude akorát demonstrovat, tak vlastně jediný malý chlapec dokáže
zainteresovat celou rodinu pro nákup v podstatě dětského nápoje. To je hluboká myšlenka. Kolik chcete peněz a jaká procenta nabízíte? Přišel jsem vás požádat o 200 000 korun a to za 50% podíl ve firmě. Mě baví vždycky ten rozjezd, ale mě pak už nikdy nebaví prostě to udržovat, aby dělat to lepší a lepší a lepší. Takže že přeloženo vás nebaví potom už vydělávat peníze. Čím se dneska živíte? Tak různě, jak to přijde. A funguje vám to dobře? Netrpíte hlady nedostatkem? Teďka je to horší zrovna, protože manželka je na mateřský dovolený, takže to akorát na mě, takže jako by to mohlo být lepší, ale zatím jako hlady netrpíme. No a že se vrátí z mateřský, tak si myslím, že to bude v pohodě. S kým jste se vsadil, že přijdete do této soutěže? S tátou Otmarem, tetou Slávkou nebo s matčiným ctitelem? Přišel jsem zcela dobrovolně a bez sásky. Jaroslav Hejnic všechny pobavil, ale i zneklidnil. Investoři usilovně přemýšlejí, jestli jsou terčem recesistického vtípku mladého alternativního umělce. A pokud ne, dá se specializovanými víčky pro dětské nápoje udělat aspoň nějaký biznis? My teda máme investovat do firmy plné nápadů, jestli to dobře chápu. No, teďka jsem sebou přinesl vlastně akorát 6 nějakých, kterými přijdou jakž takž jako v smyslu plný, anebo který, o který bych se chtěl podělit. Tohle je jeden nápad teda, jo? Těch dalších 5 to je co? No, to jsem se akorát vypsal, mě napadlo, že bych vám to mohl akorát přečíst. Jo, a kdyby vás některý z nich zaujmul, tak bych, tak bychom se o něm mohli bavit víc. Jasný. Tak počkejte, tady někde to bylo, jo. Takže zkuste si to jen zapamatovat teďka a potom v případě, že vás něco zajímá, tak... Pozor, ať nespadnete. Dobrý. Takže buďte tady batoh pro rodiče. Já? To batoh pro rodiče, což získal úplně batoh. První cenu mezi všema mýma kamarádama, který říkali, jako to bys tam měl dát. A je to, kdyby se odvysvědělo, tak to hnedka všichni vyfouknou, takže to... Tak, potom je plastová krabice na léky. A s tím lehce souvisí doména Zdravotník EU a projekt Zdravotník EU. Pak tady mám, jo, to je úplně nový postel do auta pro mladé cestovatele. To mě úplně pobavilo nejvíc zatím. A na konci je tady skládací auto. Perfektně. Jaroslave, řekněte nám něco o tom skládacím autě. Skládací auto, no tak to je věc, já to nemám bohužel na obrázku, protože mám skládací kolo a pořád jsem přemýšlel vlastně, jak to udělat, jakoby co všechno se dá poskládat. A jak udělat co nejmenší věc. A třeba jsem vymyslel unicykl, což je akorát, že se jezdí akorát na jednom kole, který je na elektromotor, na ten si člověk stoupne. A má místo motorky a když prostě potom potřebuje přijít, tak to vezme do ruky, naskočí do metra a už jde. Ale to není auto skládací. To není auto, ale právě jako, že teďka jsem koukal, že mi to někdo vyfouknul, tak jsem přemýšlel, co dál. Takže jsem vymyslel takový systém, který je zhruba velký, že to asi jako kufr. A pak jsem si říkal, jakoby, co ty lidi budou chtít, aby to splňovalo. Jakože kdyby to bylo u země, tak je to hrozně nepříjemný pro toho člověka. Takže jsem tam vlastně vymyslel ten systém, jak to zvednout do země, tak aby to bylo s těma kolama. Přemýšlím, bez toho obrázku nebo bez těch věcí to nejde tak jakoby důležitý. Ani další nápady bohužel nevnesly do doupěte potřebný klid. Investoři rozumějí tomu, že by Jaroslav s případně získanými penězi založil firmu a pokusil se svoje nápady ochránit. Ale zdá se, že organizační záležitosti nejsou jeho hlavní starostí. Problém, co mám já, že vlastně, když půjdu někam do nějaké firmy, tak mě se všichni vysmějou, že jo? Mě třeba to zaujalo, ale já si myslím, že když já někam přijdu prezentovat skládací auto, že se mě vysmějou úplně stejně tak jako vám. Jak společně s námi na tom můžeme vydělat? Jaká je vaše představa? No to je dotáhnout tu prezentaci, zkusit tomu vytvořit rozpočty a zkusit obejít vlastně jakoby velké firmy, jestli se tomu... Jestli třeba se to firma prostě z nápojí, neví. Jestli chce udělat nápoj, tady tohle. Pane Jaroslave, předpokládejme, že váš čas se nachyluje. Co nám ještě chcete sdělit? No, co bych tak mohl vám chtít sdělit, tak třeba, ať si užijete v ostatní soutěžící a jinak si myslím, že za mě je to asi všechno. Okay. Já mám pro vás také jedno sdělení, nemám zájem. Díky. Za mě je to asi taky všechno, nemám zájem. Pokud to není recese a pokud to není úplná
jako ptákovina a řekte si, že zkusíte, co všechno vydržíme, tak něco zatím je. Tak nám to řekněte. Tak nám to řekněte. Mně to prostě přijde, že jakoby to jsou nápady, které nejsou úplně dementní, ale prostě za sebe vím, že nejsem schopen jakoby zrealizovat. Víte co, nápadu má každý strašně moc. Třeba vy máte trošku lepší nápady než běžná populace, je to zajímavý, ale prostě k tomu, abyste vydělal peníze, se to musí dostat někam dál a tohle je opravdu jenom nápad, takže taky nemám zájem. Tohle to vypadá, že je opravdu jenom legrace, takže z toho důvodu nemám zájem. Kdybyste třeba řekl, a já jsem se vsadil a teď jsem to vyhrál, jo, a mám těch 200 tisíc na to, abych investoval ty svoje projekty, mně by to přišlo jako dobrý, ale jestli zatím fakt nic není, tak je to skoro až škoda. No. Takže já pro vás mám věc, která vás taky nepotěší. Já o ty projekty, které jste nám tu představil, bohužel nemám zájem. No, co se dá dělat? Shledanou. Shledanou. Vymýšlejte dál. Budu psát dál prostě scénáře a budu dál vymýšlet nějaké věci, které mě vlastně skutečně jako živí a hodně baví. Je to divný, že jsi fakt neřekl, co zatím ve finále je. Jenže učit a business je úplně že to je herec nějakého místního divadla teda. Já jsem se bál, že jako mě vypískají hnedka z kraje, jo, že to bude mít mnohem rychlejší konec. A to, že jsme spolu hovořili docela dlouho, tak mi to nepřišlo špatný. Kdyby do toho šli, tak to by bylo fakt... To bych pak vlastně ani nevěděl, co mám dělat. Miroslav Vodička přišel s unikátním systémem obkladů podlah nebo stěn pro ty, kteří mají rádi luxusní dřevěný design. Tento systém jsem osobně vymyslel na základě poptávek našich zákazníků, jelikož v tomto oboru pracuji, kteří požadují na venkovní plochy dřevěné obložení, ovšem takové, které prostě se nedeformuje, nepraská, nelítají z ní třísky, nešedne hlavně, samozřejmě nemusí se natírat a dlouhodobě vydrží, což je největší problém. Nabízím vám možnost spolupráce na výrobě a následném obchodu s tímto produktem, který bychom mohli společně dodávat v České republice později snad i do dalších evropských zemí. Od vás požaduji investici 1 300 000 Kč na rozjetí výroby a následný marketing. A ta dekorační vrstva, to je co přesně? Dřevěná dýha. Jak to, že ta dřevěná dýha je tak odolná a dřevo samozřejmě, není odolné? Samozřejmě není to pouze tou dýhou, to už by se dávno vyrábilo něco podobného. Je to pochopitelně dané tím, že celá ta dýha je celoplošně nalepená vlastně na tomto hliníkovém profilu, který zajišťuje to, že se tam nedostane voda ze spoda. Je to izolované oproti průniku vody. Unikátní je i povrchová úprava dýhy, kde je použitá kombinace odolných lodních laků. Celý produkt je tak ale hodně nákladný. Nakolik teda vyjde v výrobních nákladech metr čtvereční týhletý vaší skládačky? Já jsem to uvedl tadyhle vlastně v té tabulce. V podstatě ta poslední řádek jsou pořizovací náklady, kde my se pohybujeme u exotických dřevin s naším produktem zhruba v cirka 2400-2700 Kč za metr čtvereční. Týk pro vaši představu se prodává zhruba ten kvalitní týk 3000-3500 metr čtvereční. Z hlediska nějaký pozice na trhu ten váš produkt bude pravděpodobně nejdražší, jestli si to tak dobře teda sleduju. Nemyslím si, že bude nejdražší, bude řekněme stejně drahý. Tam jako máte 2100 až 2400 a říkal jste, že to chcete prodávat za 2400. Takže podle tak toho. Já jsem samozřejmě udělal rozmezí, jo, protože stejně jako u dřeva i u dřevoplastu. Bude to mezi 10% nejdražších produktů na trhu, jo? To asi jo. Dokážete zlevnit tu výrobu na třetinovou cenu proti tomu, co jste uváděl? Na třetinovou cenu určitě ne, ale o třetinu. Na poloviční, o třetinu. O třetinu myslím, že to je reálný. Může Miroslav prorazit sice s velmi kvalitním, ale s jedním z nejdražších výrobků proti zavedené konkurenci? Máte patent a dobrý produkt. Neuvažoval jste třeba místo toho jít za investorem, jít za někým, kdo se třeba těma podlahama, tím dodejem toho exotického dřeva nebo těch systémů zabývá a prodat mu ten patent? Nebo patent určitě ne, ale spolupracovat, jo. Je to, řekněme, druhá varianta, kde bych u vás neuspěl. Miroslav Vodička bohužel dopředu nevěří, že se mu podaří investory přesvědčit. Navíc má rozjetý obchod se stavebními potřebami, který ho plně vytěžuje. Já za sebe musím říct, bezvadný, ale nejsem přesvědčená,
že prostě v té konkurenci ten produkt obstojí tak, jak si představujete. V každém případě držím palce, ale za sebe nemám zájem. Ani Petra Rychnovská nechce pokračovat, ale pánům se obkladový systém s kvalitním dřevěným povrchem zdá perspektivní. Pokud přesvědčíte jak Johna, tak Michala, tak bychom se mohli dál bavit, ale znova zdůrazňuji, je to investice do konceptu nebo do myšlenky a do nějakého produktu v beta verzi. Michal, mě čte myšlenky. Vy třeba říkáte, trh je obrovský, budeme mít hrozně moc zákazníků, ale investujeme dneska. Kdybychom se investovali za rok a viděli bychom, že už máme ty zákazníky, tak se dá odůvodnit hodnota firmy 8, 9, 10 milionů korun. Je to těžké rozhodnutí, proto si investoři vyžádali čas na rozmyšlenou a pan Vodička je nechává na chvíli v doupěti samotné. Co kdybychom koupili a jenom licencovali prostě patent někomu jinému, kdo to bude vyrábět? Patenty v Čechách se neprodávají nebo nelicencují, patenty v Čechách se kradou. Český a americký přístup k biznisu se dá podle všeho sladit jen těžko. Má unikátní výrobek ještě nějakou šanci? Ten nápad se mi líbí. A líbí se mi natolik, že si myslím, že mám dneska kontakty na lidi, kteří podobné věci dělají, ať už do těch řetězců nebo další věcí i vyrábějí, dovážejí. Já vám zkusím zprostředkovat schůzku a zkuste se domluvit s nima. Podle mě je to větší investice z mý strany, než kdybych do toho dal ty peníze. Mám trošku strach z té výroby, s vaším vytížením, jak by se to zvládlo, a můj největší problém je s tím procentem, takže taky nemám zájem. Vzhledem tomu, že ta moje nabídka byla podmíněna tím, že to bude jak Michal, tak John, tak tím pádem ta moje nabídka nemůže být vyslyšena, takže také bohužel nemám zájem, držím palce. Stane se z obkladového systému pana Vodičky nový stavební standard? Jak dlouhá budou další obchodní jednání, která má před sebou? Jack Welch, slavný manažerský inovátor, tvrdí, že v mnoha firmách je vedení lidí to, co se dělá, jen když zbude čas. Tři podnikatelé, kteří přijdou za chvíli, jsou taky přesvědčeni o tom, že dobrá firma nemůže fungovat bez dobrého týmu a dobrý tým nemůže být bez jejich aplikace. Budou to vidět investoři stejně? Takže ještě jednou dobrý den. Já jsem Tomáš Jeřmanský, tady Honza Krásenský a Jiří Čížek a přicházíme k vám s projektem Řízení týmu CZ, naší nově vzniknuvší firmy. Jedná se o software pro spolupráci a řízení firemních interních procesů pro dohled nad zaměstnanci a sdílení firemních dat. Na trhu je více softwarů, který toto umožňují, nicméně nenašli jsme ani zadarmo, ani placený software, který by nabízel ty možnosti, které máme my. To znamená, my jsme se rozhodli, že takový software napíšeme sami. Ty funkce tam samozřejmě spousta, ale zároveň se držíme toho, že nechceme tam za každou cenu cpát úplně všechno. Naše idea je ta, že tomu programu bude rozumět jak zaměstnanec, víceméně všem funkcím bude rozumět zaměstnanec a všem funkcím bude rozumět manažer. My se snažíme vytvořit aplikaci, která se bude používat spíš v menších firmách anebo pro řízení nějakých projektů. Můžu vás přerušit jenom bezvadný, kolik peněz potřebujete a co nabízíte? Nabízíme 10% firmy za 500 000 korun. Primární výhody našeho softwaru, díky kterému se odlišujeme od konkurence, jsou dvě vzájemně zastupitelné části, a to program pro počítač, klasická nativní aplikace a webová aplikace. Ale webová aplikace má přednosti, které jsou v tom, že vy jste v Maroku v kavárně a připojíte se na úplně cizí počítač a podíváte se, co se vám děje ve firmě, jak se čerpají hodiny z projektu a co se děje na docházku, na všechno. Takže jenom abych tomu rozuměla, tohle je jakoby alternativní řešení pro firmy, které jsou menší a nemají peníze na to si koupit produkt jenom pro sebe. Dá se to taky interpretovat. V každém případě my jsme ten projekt prezentovali i větší firmě, která má zhruba kolem 100 zaměstnanců a líbilo se jim to a vlastně nevidí důvod, proč by si potom měli vyvíjet vlastní systém, když můžou použít to. Jasně, díky. Aplikace Týmový manažer umožňuje ale i centrálně skladovat a editovat společná data nebo provozovat uzavřený firemní chat. Výhodou i nevýhodou Tomáše, Honzy a Jiřího je, že mezi investory jsou lidé, kteří se velmi dobře orientují v počítačových technologiích. Já teda jsem, doufám, že jsem odborníkem na IT stále ještě. A to, o čem jste tady mluvili, používám běžně, denně.
Včera jsem měl diskuzi 7 lidí, editovali jsme dohromady jeden dokument, na všechno jsme použili běžně dostupný nástroje na trhu, jako je Skype, jako je Google Docs a podobně. Dokonce třeba ten Excel, který jsme editovali, tak jsme si v tom měnili čísla a všichni jsme prostě pracovali s těma dokumentama, včetně verzování, včetně všeho. Mně nepřijde ten systém, jakoby, co mi tady, z toho, co jste mi řekli, a nechci to shodit, ale mně nepřijde nějak jakoby unikátní nebo v něčem novej. A ještě k tomu mám otázku, hlavní moji otázku. Na čem na tomhle budete vydělávat? Protože z toho, co jste tady řekli, tak všechny tyhle ty funkce já dneska používám na službách, které jsou dostupné zdarma. Tak zaprvé třeba pro nás, jako v naší firmě, máme problém s tím, že z principu nechceme dávat firmní data i takovým konglomerátům, jako je Google nebo Microsoft a podobně, SkyDrive. Dávat data, to nemyslíte vážně. No, poskytujete, vážně. Vy tam nahráváte vlastně data do služby, která není jakkoliv garantovaná a jakkoliv prakticky nevíte, jak je tak funguje, jak je zabezpečená to. Můžete je zašifrovat. Můžete, ale kdo to dělá? Navíc vy používáte 10 různých služeb a trošku se v tom ztrácíte. Pokud všechno máte integrované v jednom okně, bude to pro vás určitě pohodlnější. Otázka zněla, kde dneska vyděláte, pokud ty ostatní služby jsou zdarma. Jak vyděláte? Tou integrací do jednoho balíku. To znamená, že budete používat jenom jeden systém a už nebudete muset používat. A za co vám budou ty firmy platit? Teda? Za to, že u nás budou mít nějaký prostor, za to, že u nás budou mít garantované, že jim to poběží a za to, že budou mít neustále aktualizace a oni si ten software budou jakoby pronajímat. Kolik jste si plánovali, že budete účtovat třeba za tady tenhle software nebo za to používání? To záleží většinou, kolik máte uživatelů ve firmě, bude tam i víc variant. Nějaká. Takže na uživatele třeba částka měsíční? 350 na uživatele, to znamená, pokud máte ve firmě 10 lidí, tak zaplatíte něco kolem 3000. Buďte tak hodný, řekněte nám něco víc o vaší firmě. Je to momentálně, my jsme teďka živnostníci a ty jsme takže právě. Takže nemáte firmu, jste živnostníci. Ale my momentálně máme kapitál a zakládáme, ta firma je nově vzniknuvší a momentálně zakládáme teda. A co by teda živnostníci, kolik jste třeba měli za minulý rok dohromady obrat? 3 živnostníci, SRO. Já jsem měl obrat cirka 300 tisíc korun vlastně. Tady došlo k nějaký chybě, já nejsem živnostník, já jsem student a teďka končím. A já jsem teda ještě taky student, ale obrat tak okolo 200. Pánové, já se bojím, že ten váš projekt je moc jako školní příklad. Nedovedu si představit, jak ho uvíst v úspěšnou komerční realitu. Každopádně vytrvejte, jste na začátku. Ty prezentační dovednosti dobrý, určitě i ty věci, co programujete, věřím, že jsou dobrý, ale zkuste to někde jinde s něčím originálnějším. Proto nemám zájem. Tomáš, Honza a Jiří by chtěli investici použít na dodělání programu a na jeho propagaci. Zdá se ale, že nemají úplně jasno, kdo bude konečným zákazníkem, který týmového manažera ocení. Já bych vám chtěl pomoct, ale to snažím se přemýšlet, co je ten problém, který mě vyřešíte. Protože vy jste řekli hrozně moc důvodů, ale ani jeden není problém pro mě. Vnitrofiremní nějaký chat, Gmail, apps, aplikace, vyskočí mě tam všichni zaměstnanci, vidím, že jsou tam zeleně, nemusím mít ani nic nainstalovat na počítači, můžu si s nima vykládat, kdykoliv jsem tady v Česku, oni jsou v Americe, vidím, kdo pracuje, kdo nepracuje. Na všechno ostatní máme nějaký software, který buď to je zadarmo, nebo platíme třeba $50 měsíčně. A pořád přemýšlím, co je ten problém, který řešíte. Zkuste mě říct, co je ten největší problém, který mě dokážete vyřešit. My řešíme to, že to unifikujeme. My opravdu všechno dáváme. Já v tom nevidím problém, ale. My nevymýšlíme nic nového, ale my to sjednocujeme a zdokonalujeme, protože já jsem opravdu prošel cirka 20 systémů, ať už open source nebo proprietárních, a opravdu žádný nám nebyl schopen nabídnout. Pánové, začínáte být defenzivní, možná zbytečně. Zvažuji, že vám dám nabídku, mám několik podmínek a pak budu mít ještě nějaké otázky. Máte nějaký finanční čísla? A konkrétně myslíte? Máme. Business plán, znáte to. Máme, to znamená, náklady, máme na 2 roky. Platy, příjmy. Na 2 roky, pokud budeme počítat s investicí, tedy 500 tisíc, tak jsme počítali, že za 4 roky, pokud budeme. Můžu se na něj podívat, jestli ho máte před sebou, když ho nemáte na tabuli. Děkuju, ptejte se dál.
Hodně jste zmiňovali to, že se tím vyřeší interní komunikace, že o komentování projektů a předávání úkolů bude přes váš software. Tohle vidím jako jednu z dalších chyb ve spoustě firmách. Lidi spolu nekomunikují, využívají různé Skypy a e-maily a pak nepřejdou přes ty 3-4 stoly, aby tomu kolegovi to jednoznačně vysvětlili a tím ztrácejí spoustu času a ta komunikace je neefektivní. Když to shrnu, já v IT investicím zrovna neholduji a ani moc nerozumím a nemám s ním úplně dobré zkušenosti, nemám zájem. Dva investoři už odstoupili z vyjednávání a chuť dosáhnout nějaké dohody zatím není v Doupěti vůbec viditelná. Mají snad Tomáš, Honza a Jiří nějaký pádný argument, který prolomí všeobecnou nechuť? Takže vy mě řešíte problém, že se nebudu muset víckrát logovat. To je, já se pořád k tomu snažím dobrat, já se omlouvám. Je tam ještě něco jiného, jiná výhoda? Další výhoda je to, že to nemá být úplně uzavřený software, to má být nějaká obecná kostra, která se bude nasazovat a bude se modulově upravovat pro různé firmy. Takže tam jsou v plánu moduly pro architekty, kteří nám řeknou, potřebujeme tohle, dodělá se to, je to pro ně. Staváři řeknou, potřebujeme tohle, dodělá se to pro ně. Tak, pánové, já bych vám dal nabídku, ještě nebudeme řešit procenta, mám asi 3 nebo 4 podmínky. Podmínka číslo 1, napíšete mi inteligentní business plán, včetně analýzy konkurence, abyste mi ukázali, že ten produkt je doopravdy unikátní. Analýzu konkurence, když tak mám taky k dispozici teď. Super. Pánové, na základě těch informací, které jste nám tady poskytli po tom, co jsem se vyautoval, a jsou pro mě velmi důležité, tak se vracím do hry. Jakože máte připravený specializovaný moduly pro architekty. Ale jsi zpátky nebo nejseš? Jsem zpátky. Takže dáme nabídku. Ale dej nám nabídku společně. Michal Hanus se o internetové projekty opravdu hodně zajímá a nová a překvapivá fakta, na která 3 začínající podnikatelé pozapomněli, ho přinutila využít možnost vrátit se do hry. Protože ale oba Michalové chtějí udělat společnou nabídku, požádali Tomáše, Honzu a Jiřího, aby na chvíli odešli a dali jim prostor na domluvu společné strategie. Já bych do toho šel 50-50, řekneme si o 30, možná 40%. Seřízneme jim nějaký ten rozpočet, který je úplně hloupý, když to řeknu velice diplomaticky, a budeme s nima na tom pracovat a uvidíme, co bude. Michale, to vidíme ještě trošku jinak. Ten projekt má všechny aspekty typické IT projektu. Jsou to šikovní kluci, vyrobějí prakticky cokoliv, akorát podle mě trošku jako nemají to zadání a budeme se muset vrátit trochu na začátek. A já bych jim rozhodně nechtěl nechat majoritu. To znamená, bavil bych se o tom, že my dva dohromady budeme mít víc než 50%. Takže dáme jim, že chceme 51%, v momentě, kdy splní nějaký milníky, tak se dostaneme třeba na 20, jo? Ano. Okay. Říkal jsi na 40. Nebo na 40. Jo. Já a kolega Michal vám dáme nabídku. Tou podmínkou teda bude za prvé napsání nějakého inteligentního business plánu. A za druhé budeme se nějakým způsobem bavit o tom, že absolutně zrevidujeme způsob a styl a množství peněz, které chcete vyhodit na reklamu, která nebude fungovat. Za třetí nedostanete žádné platy, dokud ta firma nebude vydělávat. Je nám jedno, jak se budete živit. A buď to zbytky z popelnice, nebo jeste trávu. Co se týče procent, tak máme s kolegou dohodnuto, že vám nabídneme že chceme zatím 51% firmy, s tím, že v momentě, kdy ta firma bude zisková, tak ty procenta budou dolů. Kolega navrhuje 40, já bych možná i ustoupil třeba na 30 nebo 20, protože když to bude fungovat, tak je lepší mít 20% funkční firmy. Pokud tu nabídku nevezmete, tak jste hloupí. Michale, prodej. Já budu prodávat Michala. Já ani Michal v tom nebudeme exekutivně, ale Michal už stál při zrodu spousty firem a měl nápady k nezaplacení. Dobře. Tak my se poradíme teda. Určitě. Tvrdé podmínky dostali Tomáše, Honzu a Jiřího do těžké situace. Troufnou si zariskovat a využijí zkušeností předních IT businessmenů, nebo si budou dál pomalu hrát se svým snem? Tak jo, takže jsme se rozhodli. Já vím, že pana Rostojka trošku znám, takže to bude hodně tvrdý, co jsem koukal na jeho projekty. Takže určitě máme zájem a vzali bychom tu nabídku.
Takže tady kolegové můžou teď udělat lepší nabídku, anebo se musí... Takže jste v těžké situaci pro investory, protože vás mají trošku ve svých drápech teďka. Jo? Ale myslím si, že máte budoucnost, ale nemám zájem. Oba Michalové mají, zapadá ten váš nápad do jejich portfolia, takže to chápu. Pro mě, já v téhle situaci nejsem, nemám investice v IT sektoru, takže z mé strany nemám zájem. Tak děkuji. Pánové, dobře jste udělali. Děkuji. Docela jsme se teda s tím opotili, nicméně věříme, že díky tomu, že za náma stojí takovýhle velký jména, jako je třeba pan Rostok, tak že to bude hodně tvrdý, nebude to sranda, ale věříme si, věříme tomu nápadu a doufám, že nám to vyjde asi. To jsou takové mé dojmy. A věříme, že vzhledem k našemu věku asi nemáme co ztratit, tak do toho odpojíme po hlavě. Nejenže trojice mladých podnikatelů nemá co ztratit. S dvěma tak silnými investory, jako jsou pánové Rostok a Hanus, mají naopak velkou šanci být za pár let lidově řečeno za vodou. Pokud máte podobně dobrý nápad a chcete se přihlásit do další řady Dne D, navštivte naše webové stránky www.českatelevize.cz/dnd, kde si můžete pustit i všechny dosavadní epizody. Díky za váš čas a nashledanou za týden. Příště uvidíte, jak autodoktor postrašil všechny v doupěti. Vytáhnu se na vás tak. Já myslím, že máte pistoli. Že rozčílený Michal Rostok nemá rád zbytečné řeči. To není produktová prezentace, netlačte mi tady do hlavy nějaký marketing. Chci vidět, jak funguje váš software. A naivně ošálené investory. Já si myslím, že jste sem vůbec nepřišel pro investici. Já se domnívám, že jste si přišel udělat reklamu, protože nemůžete ani náhodou myslet vážně, že byste chtěl 1,5 milionu za 10% firmy.